Dobrý den, dnes tu mám pro vás připravenou recenzi a test této hoblovky s protahem od Parksidu. Opět mám ten stroj půjčený, není můj, je úplně nový, ještě nikdy neběžel, takže připravíme pro provoz, smontujeme, otestujeme, změříme, podíváme se, jak na tom je a uvidíme. Jdeme na to. Tady můžete vidět v detailu. Vůbec není dobrý, no. A ještě horší je na tom, že vlastně v téhletý části už to v pořádku víceméně je. Malinko. Ale to by se dalo odpustit. Když se podíváme, jak máme seřízené nože, tak by nám nůž měl lehce drbat. Což se tady neděje. Tady je víceméně správně, lehce se dotýká. No, ale myslím si, že je to celý způsobený křivicí obou stolů. Většinou se strojů od Parksidu bojím, takže mi napadlo zkontrolovat si, jestli jsou utažený nože. Což mě docela vyděsilo, protože jeden šroub u nožů, tenhle taky, dotažený nebyl, takže no, nevím ani co na to říct, dobře. Nože tady máme tedy dva. Je to dost podobné jako u toho Bernarda, akorát tam to měli dotažené, takže čtyři šrouby na upevnění nože. Tady dva imbusy jako stavítka. No, 8,5 tisíce otáček a 204 mm šířka. Tady se koukáme z druhé strany na paralelní doraz. To vlastně se dá nastavovat úhel. Takový dosti zvláštní mechanismus až do 45. Po straně máme nějakou měrku. Dejme tomu, že to nebudu řešit. A když to utáhnu, tady v těch místech jsou šroubky. Ukážu zblízka. Vidíte, ty šroubky, ty jsou v tomto stavu. Mě trošku děsí, proč to neutáhli. Tak já to dotáhnu teda. Ten doraz je jenom kus plechu, jo, takže jako no, nějakou funkci to mít bude asi, ale no, radši ani neříkám. Nevím prostě, to je do prdele. Toto je originál nastavení koumosti. To asi půl centimetru mimo. Zkusíme nějak teda seštelovat. Že povolením této matky a zasunutím toho červíku jsme měli být schopni ten doraz nějak nastavit. Nějak. Možná. Můžete vidět, že celý doraz je prohnutý. Není tam žádná rovina prostě. Když se podíváme, tak to tam prosvítá. Takže můj pokus o to získat tam pravý úhel jsem vzdal. To nemá smysl. Detail roviny paralelního dorazu. Nahoře už je to lepší. Moc na to netlačím a vidíte, co to dělá. Jak můžete vidět, stůl protahu je další zklamání, že je prohnutý. Že vidíte, jak to kroz něj prosvítá. Rovinu tam asi budete hledat těžko. No. Už je teda opravdu zajímavý. Navíc celý stůl je jenom
kus plechu teda na ohýbanýho. U Bernarda byl aspoň z litiny, ale tohleto... No, nevím, už co na to ani říkat, no. Sundali jsme si přední kryt, aby jsme se podívali na rozvody, jak je to tady vyřešené. Máme tady řemenici od motoru, směrem nahoru křídely a pak nějakým způsobem udělaný rozvody pro tahu. Tady ten řemen úplně stejně jako u Bernarda bude asi problém, no, ale nějakou dobu vydrží. Ale pak, co se mi tady teda vůbec nelíbí, je napínací kladka. Nebo respektive ona tam napínací kladka vůbec není. Ale tam takový drát, který tady vidíte, to pružina, tady odsuď, takhle je tam napruženo a to vlastně vypíná ten řetěz. No, takže zase další kousek, kde se dalo ještě víc ušetřit, co by člověka ani nenapadlo. Dobrý, no. Řemeny máme relativně napnutý, kdyby ne, tak tady povolíme tyhle ty čtyři imbusy a posuneme motor dolů a dopneme si řemenici, kdyby náhodou prokluzovalo. Jinak na čem opravdu nešetřili, tak je vazelína. To je tady zeblitý úplně všude. Ale budíš, aspoň to nezrezne. Tady ještě v detailu vidíte onu pružinu a rádoby kladku, která se opírá o řetěz. Zajímavé. Namontujeme si odsavač pilin. My to zarážkami, tak a teďka si zvedneme ještě stůl, tak aby vlastně přimáčknul tohleto ze spoda k hraně. Máme tady připraveno, mám tady kus smrku a kus jasanu, no a zkusíme to vohoblovat, když to nějak půjde, tak můžeme zkusit i něco většího, ale začnu tímhletím malým a pak uvidíme. Úběr si tu nastavíme tímhletím kolečkem, tady máme stupnici, tak dáme 1 mm, snad to bude v pohodě. Jdem to teda zkusit, no. Zajímavou vlastnost musím zmínit tohleto, což úplně nechápu, je k tomu připojený dostatečně výkonný sání, nevím, nechápu, rovinu tu nemá smysl hledat, vidíte tady, jak je to prohnutý, tam to sedí, tamto sedí, tady je díra, takže nelze. Když jsem vlastně hobloval, tak jsem narážel o tenhle ten druhý stůl, o ten vlevo. To, že ty stoly, jak jsou zkroucený, tak nevím, jestli to dorovnat na nožích, ale to je prasárna, to bych chtěl srovnat ty stoly, ale nepřišel jsem na to, jak srovnat stoly. Nemyslím si, že to ani nějak jde, protože tam to ukotvení těch stolů je prostě napevno. Jediný, jak by to šlo, tak jako vyvrtat tam jinak díry a předělat to, možná by to šlo. Nevím, jestli si s tím někdo by chtěl hrát, teda upřímně.
Jak jsem říkal, stoly nejdou nějak nastavit. Tady je připevněný stůl, co je napevno, a tady je připevněný stůl, s kterým se vlastně mění výška úběru. Takže v těchto drážkách ten stůl prostě jezdí nahoru dolů. Zjistil jsem ještě zajímavou další vlastnost, a to je toto. Tam dost velká vůle. Takže nevím, co tam nastavovat na tom. Asi nic. No a tady si v detailu můžete prohlídnout pružiny, napínání protahu. Jenom pro zajímavost. Další testování, srovnávání jsem usoudil, že je blbost. Takže zkusíme teďka protah. Je přestavíme na protahovačku. To je taky strašně logický, to bylo to asi. Takže dobrý, podíval jsem se do návodu, musím demontovat paralelní doraz, abych s tou udělal protahovačku. Dobrý. Takže vyzkoušíme onen protah, zapneme sání. Se podívat na náběh, který je úplně teda brutální. Točím z druhé strany. To je to samý. A tak to se dalo asi čekat, dejme tomu. Ale našli jsme tam ještě zajímavější problém u toho protahu, to vám ukážu. Jinak kvalita asi není co úplně vytknout, vypadá to pěkně. Ještě si to změříme. Takže na jedné straně 25,48. Máme tady tu hranu. A je z důvodu, aby jsme tam nenarvali něco většího. To tam vždycky takhle narazí, že nemůžeme tam narvat nic většího. Ale zajímavý, sledujte ten stůl. Pustím ten protah znova, jak se krásně bude prohýbat. Aby byla nějaká prdel, tak tam strčím tady ten pořádný trámek. Uvidíme, co to udělá v tom protahu. Opět můžete podívat na náběh. Nic moc pěkného. Tady se podíváme ještě na konec. To taky vůbec není pěkný. Na jedné straně máme 49,26. Dejme tomu 49,17. Z druhé strany. Tak to jsme úplně mimo. Tady si ještě můžete vychutnat pohled na motor. Jestli si myslíte, že jsem tomu dával nějak pokouřit, tak opravdu ne. Párkrát jsem to jenom protáhl nebo srovnal. Ten motor je fakt teplej. Hodně teplej. Takže nějaký dlouhý hoblování, srovnávání, nevím, jak by tohle to dopadlo. No. Upřímně nevím, co na to všechno vůbec říct.
jestli tady za chvilku zazvoní Arnie a řekne, je to ve vašich rukách, dá mi počuně, nevím, dělám si srandu, řeknu svůj názor. Myslím si, že nejsem tak bohatý, abych si kupoval levné věci. Nedávno jsem tady natáčel hoblovku s protahem Bernardo a to je úplně naprosto nesrovnatelný stroj. Na oko to vypadá podobně, to je pravda. Ale funkcí a kvalitou zpracování se to s tímhletím vůbec nemůže měřit. Což je úplně smutný, nevím, kde soudruzi udělali chybu. Nebo vím, o nich udělali hodně teda. Věřím i tomu, že tady ten stroj se dá nějakým způsobem dát dokupy, když si s tím dáte tu práci a nějak to srovnáte, prostě vyladíte to, tak určitě něco tam bude opravit a bude to určitě lepší, ale spoustu věcí nepůjde. No a na čem se opravdu nešetřilo, to bude bomba na závěr, tak je odpružení této hoblovky, sledujte. Jsou tam gumové puky, jsou fakt měkký a obrovský. Takže odpružení to má fakt jako luxusní, to žádná. Takže touhletou bombou končíme, děkuji za sledování, dejte odběr, pokud jste nedali a někdy zas příště.